Již více než 50 let střeží legendu piva a pivovarnictví Plzeňské pivovarské muzeum. V původním právovárečném domě z 15. století na vás dýchne atmosféra středověku. Dozvíte se, že první pivo se vyrábělo už ve starověku. Nápoj z takzvaných pivních chlebů, které se rozdrobily a nechaly skvasit ve vodě, se pil rákosovými trubičkami z velkých nádob. Postupně se začalo k výrobě piva používat obilí. Ve středověkém právovárečném domě proto nesměly chybět místnosti jako sladovna, humna nebo hvozd, kde se z obilí vyráběl slad. Další místnost, valečka, sloužila původně k uložení a předsoušení zeleného sladu, k takzvanému válení. Dnes zde najdete nástroje mistrů bednářů a také model varny parního pivovaru, který je evropskou technickou zvláštností. Je plně funkční a je schopný produkovat 30 litrů piva v jedné várce. V muzeu si můžete prohlédnout dvoupatrové středověké sklepy, vysekané v kamenném a pískovcovém podloží, kam putovala uvařená mladina. Zde kvasila v dubových kádích a zrála v ležáckých sudech. Z čeho se v historii pilo pivo, jak se měřily míry a jak se připíjelo na zdraví? Odpověď na všechny tyto otázky najdete v rozsáhlém souboru pivních lahví, korbelů ze skla, keramiky a cínu. Kuriozitami jsou například nejmenší soudek na světě, džbánek měřící 1 cm, nebo obří korbel vydlabaný z jediného kusu dřeva na Sibiři. Na závěr prohlídky, jelikož Plzeň je i městem mnoha hostinců a restaurací, nahlédneme do typické plzeňské hospody z počátku 20. století. Pivovarské muzeum je otevřeno denně. Přijďte prožít příběh piva i vy.